Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, zhrneme si vše, co se během víkendu stalo. Řekneme si několik zajímavostí a faktů. Ukážeme si objev hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj, Vilkův i Lukasův sazený tiket, detailněji si rozebereme šlágr kola mezi Manchester United a Liverpoolem, no a tentokrát nemůžeme minout ani kauzu Sary versus Kepa. No a potom ve finále samozřejmě oblíbený tým týdne taky chybět nebude. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na fotbalní tradiční TV. Jinak ještě než se pustíme do videa, tak v tomhle videu bude hodně animací, hodně nových animací, které zkoušíme, testujeme, jak to bude fungovat a tak dále. Takže je pro nás klíčový váš názor. A dejte nám prostě vědět nejenom pozitivní, ale stejně tak i negativní zpětnou vazbu. To znamená, cokoliv si myslíte o těch nových animacích, o tom, že tam prostě budou vyskakovat nějaké věci, na které nejste zvyklí. dejte nám vědět všechno dobrý, ale i všechno špatný. Jo? Takže, takže cokoliv se vám bude, i cokoliv se vám nebude líbit, pište prosím všechno do komentářů, ať máme zpětnou vazbu a můžeme to posunout. Děkujeme. Zajímavosti. Kane se vrátil po zranění a hned střelil gol. Barny už 8 zápasů v řadě neprohrálo. V prvním poločase utkání United proti Liverpoolu se 4x střídalo. A všechny 4 střídání byly kvůli zranění, což jsem nikdy v životě neviděl. A dejte mi schválně vědět do komentářů, jestli vy jste něco podobného někdy viděli, že by se v prvním poločase střídalo 4x kvůli zranění. Neskutečný. Týpek, který se v Bormoutu stará o trávník, ukončil sám zápas, když v nastavení spustil zavlažovací systém. No a všichni náhradcí ploše byly okamžitě postříkaný. Delafou 8 zápas zápasu nedal gol, ale teďka svůj střelecký půst přerušil. A nebylo to jen tak, protože střelil dokonce hetrik. Výsledky zápasů Cardiff Watford 1-5, West Ham Fulham 3-1, Barnley Tottenham 2-1, Bournemouth Wolves 1-1, Newcastle Huddersfield 2-0, Leicester Crystal Palace 1-4, Arsenal Southampton 2-0, Manchester United Liverpool 0-0. Co se týče tiketů, tak minulý týden jsem měl úspěšný já s Lukasem, velkově těsně nevyšel, ale tento týden neuspěl nikdo z nás. Vilkovi to zkazil Lil, mě Tottenham a Lukas zase Sparta. Hráčem tohoto víkendu nemůže být nikdo jiný než Gerard Delafou, který hetrikem se střelil Cardiff a ještě si mohl připsat čtvrtý gol, ale před odkrytou brankou ještě přihrál a připsal si tak jednu asistenci. Každopádně nic to nemění na tom, že jednak překonal své golové suchoty, když osm zápasů v řadě nedal gol, ale zároveň se stal prvním hráčem Watfordu od roku 1986, který vstřel hetrick. Navíc všechny tři goly stály za to. Jo, když má prostě tenhle talentovaný španěl den, tak je zkrátka nezastavitelný a klidně by mohl hrát i v top klubu, ale jeho problémem je vyrovnalost výkonu. Objevím bude Miguel Almiron, který do Newcastlu přišel 31. ledna z americké Atlanty za 24 milionů euro. Premier League debitoval před 14 dny proti Wolves, ale střídal pouze na posledních 18 minut a dnes poprvé začal v základní sestavě, ale můžu vám říct, že na tohle šikovného týpka z Paraguaje se určitě dávejte pozor a vyplatí se o 100% sledovat. Už to sice není úplný talent, je mu 25 let, ale má rozhodně něco nabídnout, ale v průměrném Newcastlu, kde chybí individuality, vypadá jako totální genius, který je schopen udělat rozdíl individuální Proti Cardiffu pro své spoluhráče vytvořil nadstandardních 6 šancí, trefil tyčku a při střídání si vytloužil potlesk ve celého stadionu. Samozřejmě, byl to pouze Cardiff, takže je otázka, jakým způsobem dokáže na tyhle výkony navázat i proti silnějším soupeřům, ale i tak za mě velice pozitivní světlo v někdy trošku nudném Newcastle. Tentokrát jsem měl problém s výběrem zklamání kola, protože nikdo vysloveně nesklamal, ale nakonec jsem vybral obránce Huddersfieldu Tommyho Smita, který se proti Newcastlem nechal už po 20 minutách vyloučit a právě on měl velkou zásluhu na tom, že Huddersfield znovu prohrál. Navíc po zbytečně surovém zákroku uprostřed hřiště, které prostě ani nic neřešil. Tento víkend byl znovu bohatý také na chyby rozočích. Začneme penaltou Frasera, který byl faulovaný před vápnem, ale rozočí odpískal penaltu. Mimochodem to byla už třetí penalta v zápase, ale naštěstí se karma obrátila a King penaltu neproměnil. V zápase Newcastle proti Cardiffu naopak jasná penalta odpískaná nebyla, když byl Murphy doslova skosený ze zadu na kraj vápna, ale rozhodčí to naprosto nepochopitelně odmítl odpískat, rozmáchl rukama a nechápu, nechápu, jak prostě tohle mohl ne odpískat. Čičerý to pro změnu střel gol rukou, ale snažil se to nafejkovat, že do centru strčil hlavu a celý zakončení ale prostě ve finále dal prostě gol rukou, který byl uznaný. Takovýhle hrubý fejly můžou prostě ovlivnit zápas a ne, že můžou, ale reálně ovlivnili zápasy, ale nechci tohle házet jenom čistě na rozočí, protože často je to složitý vidět a oni prostě potřebují pomoc videa. Nesprávně odpískaný byl také roh v zápase Barny proti Tottenhamu, po kterém následně padl gol, ale kdybych teď měl řešit prostě každý špatně odpískaný roh nebo aut, tak nic jiného nedělám. Početíno po zápase zbytečně vypěnil a ujeli mu nervy, protože tohle rozhodčí prostě reálně ani skoro nemohl vidět. A hlavně sám početýno z lavičky neměl absolutně žádnou šanci, aby viděl, od koho se míč odrazil od autu. Takže prostě jenom taková, já prostě nervy chápu, to je kousek od titulu. Tohle ztrátou bodů si hodně zkomplikoval situaci, takže jasně chápu, emoce prostě pracují, ale reálně tady za toho rozhodčí vůbec nemůže prostě. A i tak prostě roh, jo, prostě odrazil se roh, to je, to je něco, co bych nějakým způsobem extrémně neřešil. Hlavním zápasem kola bylo samozřejmě derby mezi United a Liverpoolem, které skončilo bezbrankovou remízou. Jedním favoritem zápasu byl Liverpool, který šel téměř v plné síle a na listině zraněných byly pouze náhradníci. Naopak United chyběl Martial, v tréninku se zranil Matic a stoprocentně fit nebyl ani Lingard, takže šanci dostal mladý McTominay a Mata s Lukakem. <laughs> No, jenže v prvním poločase se stalo něco, co jsem nikdy předtím neviděl. Zranil se hned pět hráčů a čtyři z toho dokonce museli střídat. Herrera, Mata a Lingard na straně United a z Liverpoolu Firmino. Všichni čtyři nedohráli ani první poločas, plus se zranil také Rashford, kterému přejel kotník Henderson, ale vzhledem k tomu, že už United neměli střídání, tak zápas musel dohrát. To samozřejmě znamenalo několikrát změněnou taktiku a například takový Rashford začal zápas na pravé straně, poté se přesunul doleva, no a zápas dohrál uprostřed útoku. Jo, prostě kvůli zranění se ta taktika musela změnit několikrát. Zároveň bych chtěl poukázat na sestavu Liverpoolu, konkrétně na pozici Andersona, který měl za úkol osobně bránit Pogbu, což částečně fungovalo, ale na druhou stranu to omezovalo šance Liverpoolu v ofenzivě. Nicméně to byla daň, kterou byl Klopp ochoten akceptovat a zvolil trochu defenzivnější sestavu, než jakou jsme zvyklí. Zápas začal tím, že McTominay vzal míč, doslova ho odkopl k brance Liverpoolu bez minimální šance pro hráče United vůbec se dostat do souboje? na tož tuhle přihrávku zachytit. O pár sekund později se k míči dostal Young, který pro změnu téměř vyslal firmíně na Decheu, který musel zahrát rukou a vznikl z toho nepřímý kop. Hodně hektický úvod do zápasu, ale postupně se to celé uklidnilo. Liverpool sice držel míč, ale kromě přímáku Salah si nic nevytvořili a mimochodem Salah v dresu Liverpoolu ještě nedal United ani jeden gól v žádném zápase. Po každý proti United vyšel na prázdno, pokud se budeme bavit o zápasech v dresu Liverpool. Naopak United měli velkou šanci otevřít skóre při šanci Lingarda, kterého fantastickým pasem vysunul Lukaku, ale Lingardovu snahu o kličku ale jsem přečetl a bravurním zákrokem mu míč sebral. Zároveň si u toho souboje Lingard bohužel obnovil svalový zranění a musel taky střídat. No, na hřišti nebyl ani 10 minut. Jo, tady je otázka, jestli tohle prostě nejde částečně na soušera, protože měl prostě svalový zranění a šel tam až moc brzo. Chápu, nechtěl tam prostě dávat Alexise, aby ho tam taky nechtěl dávat, ale je to, to, tohle je prostě škoda, no, protože Linga teďka bude chybět nějaký ten týden kvůli svalovému zranění, ale jasně chápu, nemohl to samozřejmě vědět předem, ale v momentě, kdy má hrát svalový zranění, tak je lepší chvilku počkat. No, ale je to něco, co prostě po bitvě každý generál, takže není to něco, za co za ho chtěl nějak extrémně. Mě kritizovat. Další šanci United měl Lukaku, kterého přesným centrem našel Alexis. Romelu v osobním souboji doslova zvácoval Robertsna, ale jeho hlavička nebyla dostatečně důrazná, takže si s ní Alison poradil. Po následující standardní situaci padl jediný zápasu, když si do vlastní branky míč střel Matip, ale kvůli těsnému offsideu nebyl správně uznán. Co se týče celkového rozboru zápasu, tak tady nechci jít úplně do detailů, aby to nebylo extrémně dlouhý, protože mám ještě připravenou kauzu Saryho, ale primárně bych chtěl pochválit Klopa za střídání. Možná bych jen Shakiryho nasadil dřív, ale jinak správný tak Strany a snažil se zápas vyhrát. Pochvalu si zaslouží i Solšer, který správně vyhodnotil, že s takhle omezeným týmem bude hodně složitý vyhrát, takže si došel pro bot. Ve finále budou asi oba spokojený a mimochodem Davidech já si připsal jubilejní z té čisté konto v Premier League. Hodně kontroverzní situace se stala také ve finále ligového poháru mezi Chelsea a Manchesterem City, ve kterém na penalty zvítězil tým Pepa Guardioli, ale více než samotný výsledek zaujala kauza Kepa versus Sary, která je dost zamotaná a sám v ní nemám úplně 100% jasno, ale pokusím se jí co nejpřesněji vysvětlit. Lid. Celé to začalo tím, že byl kepa dvakrát ošetřovaný a vypadalo to, že dostal křeč. Sice je to divný, že prostě brankář dostane křeč, ale prostě OK, to tady teďka nebudeme řešit. Prostě dostalý asi nebo prostě měl nějaký jiný zranění, který ale vypadalo jako křeč. Ze strany Sariho přišel naprosto logický krok a chtěl na hřišti poslat náhradního brankáře. Na to byli už dokonce vyskočilo číslo jedna s tím, že má jít kepa dolů, který ale začal rozosovat rukama a odmítl odejít ze hřiště. Tady bych se kepy zastal, protože bylo jasný, že je střídaný kvůli zranění, ale z jeho pohledu byl zdravotně fit, takže se přirozeně snažil tuhle informaci informaci předat na lavičku, že může pokračovat. V tomhle bych neviděl žádný problém s autoritou, pouze se jednalo o, nedorozumění. Sary si myslel, že je zraněný, Kepa ale zraněný nebyl. Prostě nedorozumění. Tuhle verzi mimochodem potvrdil také Sary v pozápasovém rozhovoru, ale teď přichází část, které vůbec nerozumím. Hlavní rozočí běžel za so Sarym, aby mu vysvětlil, že Kepa je zdravotně v pořádku a zeptal se ho, jestli přesto trvá na střídání. Následně můžete vidět, že Sary kývne hlavou, že Kepa může na trávníku zůstat a rozočí teda zruší střídání. V tuhle chvíli to vypadá, že je po problému. Jenže. Podívejte se na reakci Zoli, který nechápe, proč Sary se zrušením střídání souhlasil a následně jen rozhodí rukama. V tu chvíli se Sary otočí desměrem směrem k a celou cestu nadává a rukama na někoho z náhradníků. Pravděpodobně na kabajera, který se měl jít znova začít rozcvičovat a ve vsteku si skoro roztrhne bundu. Následně naštvaně hodí svým blokem se zápisky a odchází ze stadionu, ale v poslední chvíli se to rozmyslel, otočil se a vrátil se zpátky. Do popisku se vám hodil ještě i odkaz na celý video přímo ze Sky Sports, protože ho do tohle videa nemůžu vložit kvůli autorským právům, ale určitě se na to video podívejte, proto prostě lépe pochopíte a bude, když se budete soustředit na detaily, tak pochopíte, jaký věci jsem ukazoval. Ideálně, když si pustíte, co se děje na, na, tom videu a u toho si pustíte můj, i můj komentář. To znamená, vypnete zvuk u toho videa ze Sky Sports a pustíte si můj komentář z tohohle videa, tu část, kde vlastně komentuju, jak se jde zpátky k lavice, protože mně to přijde hrozně, hrozně zmatený a sám si nejsem jistý, <laughs> prostě jaký byl tohle, tohle, výsledek. Jediný, co mě napadá, je, že sari mu prostě ujeli nervy a, a nechci ho za to vůbec kritizovat, nechci, to, aby, aby to bylo tak, že ho za to kritizu, ale reálně mě teďka nenapadá jiný vysvětlení. Samozřejmě, můžeme se bavit o tom, že v momentě, kdy trenér tě požádá o střídání, jdeš pryč. S tím naprosto souhlasím. Kdyby to byl jakýkoliv hráč v poli, absolutně jednoznačně musí prostě ven hned. Ale mě jde o ten point, že Sari evidentně to střídání zrušil. Bylo tam vidět, že e, Rozečí se ho ptá, on to střídání zrušil, odsouhlasil to že, že nebude prostě střídat. A, ta, a ta, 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 je ta část, v tom ztrácím smysl, nebo v tom ztrácí se mi tam moje pointa. Ale dejte mi vidět do komentářů, co si o celé situaci myslíte vy. Jednak o chování kepy, rozhodnutí Saryho, ale i třeba pokud jste zachytil něco, co mě uniklo, tak mi dejte vidět do komentářů, protože doteď celou situaci, respektive závěr celého problému, vůbec nechápu. Fakt jako reálně nedává mi to smysl. Takže dejte mi vidět do komentářů, třeba mi s něčím poradíte. Každopádně, abych nezapomněl na tu fotbalovou stránku, tak bych chtěl Saryho pochválit. Sice postavil téměř stejný tým, ale takticky ale jinak, mnohem defenzivněji a hrozili z breaků, což jim svědčí, a jsem rád, že Sary aspoň částečně ustoupil a snaží se něco změnit. Je to super. Je to super, že konečně chce něco udělat trošku jinak. To je, to je hrozně, hrozně důležitý krok. Zároveň se v zápase neobjevilo ani střídání Barkly Kovačič, což považuji za velice velký pokrok a sice nevyhrál, ale bylo tam proci prostě vidět to zlepšení a teď je jenom otázka, jak to dokáže přenést do dalších zápasů, ale bude tady samozřejmě tam ta, ta negativní energie z té kauzy s Kepou. Jo? Takže troš, trošku já si myslím, že Čozí měla co celý zápas extrémně pozitivní, že pokud by se nestala kauza s kepou, tak všichni všichni prostě čelzí chválí, i když prohráli. Jo, prostě na penalty stane se. Ale myslím si, že celý zápas hodně pozitivní. Ta kauza s tím kepou to prostě celý přehlušila a teď se bude mluvit jenom o tom. Tým týdne začneme Alisonem, který sice neměl nějak extrémní množství práce, ale předvedl fantastický zákrok v naprosto klíčovém okamžiku proti Lingardovi. Zároveň si poradil i s hlavičkou Lukaka, takže proto jsem ho vybral do svého týmu týdne. Pravého bekazujeme Aspilikueta, který sice hrá v ligovém poháru, ale bylo to taky o víkendu, tak jsem i hráč kteří hráli tenhle zápas, zařadil prostě do týmu týdne. Sice to není Premier League, ale je to prostě Anglie, je to ve stejný víkendu a to je to podstatný. A prostě vymazal Sterlinga a pomohl k organizaci celé defenzívy. Prvním stoperem bude Tarkovsky z Barnley, jeden z nejvíce nedoceněných stoperů v Premier League, který dlouhodobě podává na standardní výkony a jinak tomu nebylo ani tento víkend proti Tottenhamu. Připsal si čtyři vyhrané osobní souboje a dokonce devět vítězných hlavičkových soubojů. Kolegu mu uprostřed obrany bude dělat v posledních dvou měsících vynikající Lindelov, který přispěl k dalšímu čestému kontu United a znovu byl fantastický také v práci s míčem, když několikrát dokázal vyvést míč a přesnou rozehrávkou založit protiútok. Tři vítězné obrané zákroky a 94% úspěšnost přihrávek mluví sama za sebe. I levý back bude z United. Konkrétně Luke Show, který naprosto vymazal největší hvězdu Liverpoolu Salaha. To si myslím jako hodnocení naprosto stačí. Nedovol mu vůbec nic a za mě nejlepší hráč derby United proti Liverpoolu. První defenzivní záložník bude Kantek, který sice nastoupil znovu na pravé straně, ale vzhledem k defenzivnější taktice, si se pohyboval poblíž Georgina a přerušil několik útoků. Citizens. Vygumoval Davida Silvu a tohle byl Kante, který ho známe z minulosti. Kolegu uprostřed hřiště mu bude dělat Hayden z Newcastle, který měl mnohem jednodušší úlohu, protože hrál proti oslabenému Huddersfieldu, ale připsal si jednu asistenci, vytvořil čtyři šance, vyhrál tři hlavičkové souboje a čtyřikrát vyšel vítězně také při obraném zákroku, takže skutečně komplexní výkon uprostřed hřiště. Pravě křídlo si zabral Zaha, který sice neodehrál plně životní zápas, do smíčů ztrácel, ale sestřel Lester dvěma góly a to se prostě počítá. Pozici pod Almiron, o kterém jsem už mluvil v obě v kola, a levý křídlo jehož výkon jsem pro změnu rozebíral v rubrice Hráč kola. No a na hrotu útoku jsem vybral troje Dínyho z Watfordu, který na jeden gol přihrál a další dva vstřelil, čímž dopomohl k demolici Cardiffu 5-1. Co se týče ligové tabulky, tak se jednalo o velice důležitý víkend. Liverpool se díky remíze s United vrátil do čela Premier League před Manchester City, naopak Tottenham kvůli prohře s Bárny ztrácí už 6 bodů na vedoucí Liverpool. Slaví se ale v táboře Arsenalu, který přeskočil United a dostali se na čtvrté místo s tím, že šestá Chelsea má zápas k dobru a pokud ho zvládne, může se také dostat obod před United na stejný bodový počet, jaký má Arsenal. Tabulka je tedy více než zamutaná a my se můžeme těšit na nervy drásající závěr sezóny. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už tě neuteče žádný video. No a v neposlední řadě vyšel vlog na mém osobním účtu, prostě vlog z Ligy mistrů, už jsem to tady říkal několikrát, ale jestli jste to ještě neviděli, protože vidělo to asi nějakých 7000 lidí zatím, tak určitě ještě se tam podívat, je to zase něco trošku jiného. Jo, prostě vlog, vzal jsem fanouška, myslím, že je to docela fajn a Třihově jsem se tam snažil, nebo respektive David se snažil, aby to video bylo good. Takže, takže asi pro dnešek takhle všechno. A vidíme se zase příště. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím ahoj, ahoj.